Konec roku je konečně tady. V roce 2025 jsem s vámi sdílel své cenné rady a užitečné know-how, jak v práci udělat z minima maximum a u toho se moc nepředřít. Ne všichni, ale tak úplně mé rafinované strategie přijali. Někteří z vás mě dokonce tak trochu prokoukli. Jak si představte toho Omara, toho dlouhovlasýho, jak jsme se o něm posledně bavili, tak on vám každou hodinu chodí s šanonama po chodbě. Normálně chodí po patrech, chodí do 8, do 9, tam to projde, nese ty šanony, pak se vrátí, položí, chvíli vydrží, dělá si čokočino a pak jde znova zase na tu chodbu, aby bylo vidět, že nestíhá, jak pracuje s těma šanonama. Normálně v těch šanonech nic není, teď my tady máme už všecko skoro digitalizovaný. Boženka, která bohužel s ním musí teda sedět, vyfasovala ho jako kolegu, tak si musela normálně pořídit industriální pohlcovač pachu. Bohužel, no. Takovej mladý, asi si vymyslel nějakou novou metodu, jak uhrát tu práci do auta. AI, digitalizace. Trendy tenhle rok začaly a se jdou dál, jak tramvaj do řep. Já měl v roce 2025 tu čest spustit první prototyp popilotovaného, operativního, kofinančního, optimalizovaného spolurádce. Říkali jsme mu kokos. Mám problém. Objevila se nová konkurence, jsou levnější, rychlejší a mají lepší produkt. Jestli to takhle půjde dál, tak brzo zkrachujeme. To je zvláštní. Nejspíš v tom hraje roli černá magie. Černá magie? To jako u Harry Potter? Můžeme je zkusit proklít zpátky. Například klenba ucpávající záchod. Ucpanej hajzl, ale my chceme jít akorát lepší než oni. Dobře, navrhuji na ně uvalit audit. Audit? Ale to není černá magie, ne? Není, ale je to ještě účinnější. Máte pravdu. Inkvizice na čáry vždycky platila nejlíp. Verze 0.1. Ještě potřebuje trochu promazat polečka. A teď dovolte mi, abych vám popřál vše nejlepší do nového roku 2026. Buďte silný, zamakejte na svém pasivním příjmu, využívejte LinkedIn a nové technologie pro svůj osobní prospěch a hlavně neberte se moc vážně. A funguje to i na notebooky. Nezapomeňte si to užít a bavte se. Všechno nejlepší a šťastný nový rok.